Čau, to je tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu našich Skyblock. No, za ne Skyblock, kurňa. Samotných miniher, nejsme na Skyblocku, jsme na serveru Craftmania a... Hej, pojď do týmu Blue. Pojď Blue? Do Blue. Takže postelí a do Blue. A rozhodli jsme se, že... No to spíš taky, že se rozhodl, že mě naučí hru, která se jmenuje Bedwars, takže jsme tady, jsme na serveru Craftmany, IP adresu budete mít v popisku videa, verze je tuším 1.7, ne? No, 1.75, teda se k nám jeden připojil, já nechcem, aby se k nám připojil, jo. Já to ještě raz napíšem. Nechci být svarezákem. Nad. A už se hráči připojujou. A ještě 20 vteřin. Dole běží odpočet. Jsi v yellow? Pojď do yellow. Yellow? Já kolikrát to ještě budu měnit. No, jsem ve žlutých. A pojď, klikni to... a pojď do red, ale ne teraz. A pojď do red, teraz. Ne. Jsem tam. Jsem červený. Takže ty se postav na tamtu druhu. A tebe to bude dávat bloky a tu nám... Tebe to prostě bude dávat tě. Cihli. A tu si můžeš potom kupovat při tom villagerovi. Asi tam render 10. No, já mám teďka kolik mám? Mně to dává a irony, co? Tebe bronzy. Jo. Ty irony jsou zacnější. Ale... Jo. Ty bronzy jsou, potom jsou ty irony a potom jsou goldy, ale ty jsou tam v středě. Jo. A tam jsou okolité týmy a my musíme zničit postel, kterou my máme tam hore. A my ju musíme bránit. Jo. Takže to já se učíš. Já se podívám, takže a kup bloky a chodí do středu, rob ono, cestu do středu. Jo. Jsme tu a tam si klikni na ty bloky a kup ten Smooth Sandstone. A rob cestu do středu až. Smooth Sandstone. Tak já si nakoupím všechno. Mhm. Ten Smooth Sandstone iba mám koup. Stack? Stack a půl. Na chod do středu. OK. Já ti donesem, keď ještě nějaké. Já tě budem bránit, já si koupím brnění a tak je to. Já jsem možná taky hodil nějaký zbraně. No já tě budem bránit. Koupím si těž toto. Takže ještě ve žlutých jsou, koukám po dvou a jinak je vždycky po jednom. To už nemohu vyhrát, ale někdo už robí cestu těž. Jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme. No nezastavuj, lebo to je blbo, keď zastavíš, to musíš spravit rychlo. Ale někdo umřel ve žlutých. Tam v středě je už jeden. Tam si bere goldy už. To už. Takže dneska máme 1. července, 3:45 dopoledne. Před chvilkou jsme dotočili Let's Build. Tak, jsem u středu. A mám za to. Dobré, a chod naspäť s tím zlatom, ale. Jo. Jdu. A mám za to, ne, za to já něco jsem vyměnit? Zladol. Co? Mám za to něco vyměnit? No to zlato hoď mě. Hoď mi ho. Tady ho máš. Si musím koupit znovu věci, lebo tam jeden shodil, já jsem ho tě shodil. A jo. Tak já koupím další bloky a uděláme trošku bezpečnější tu cestu, ať nás tam teď nemůžou schodit. Dobrý, dobře, stačí zatím. Koupím si Strange a jdem to tam dobiť. O, ty máš Strange? Mhm, bacha. No, tak jsem spadnul. Au. V pohodě? Mhm. Jebo tu jde na mě další. A už jsem zomrel. No bo to... To je blbá, když to nevíš rád ještě. Tak já jdu nakoupit další. Skupím toto. Proto jsem to právě chtěl udělat takhle bezpečnější tu cestu. Oni takhle nemohli z toho rechce schodit.
mocný blok. Už si pro další bronzy. A tady dokonce je železo. Výborně. Jestli chceš z Jekyry, můžu... Bacha, za tebou jeden. No tak... Sakra, jsem ho chtěl schodit. My jsme zomřeli. Jo. No, to je blbé, bo ty to ještě nevíš hrát. Neumím, no. Já vím, že jsme radši nešli na něco jiné. Obo to tu, kým se naučíš hrát, no tak... Nevím, na čo pojedeme. Nepojedeme na Skywars. Tak můžeme, takže... Odpojit ze hry. Pod na Skywars, obo to... Počkej, takže já musím teďka vylíst tady odsaď. Ještě já jsem tady. Ten kompas jsem si vyběr. Jo, kompas jsem, takže Skywars. So... Já zrazu natočím něco a ti ukážu, jak to hrajeme s kamošem. Pod tu. Ok, takže já jsem tady. Jsem tam. Nevím, či jsme spolu. Netuším. Já jsem takovým pekelným. No jo, ja, tak asi jsme. A jo. Oh, mám tady dokonce i perlu. Čo? Já jsem... Co se stalo? Hodil jsem peru, dopadl jsem na ostro a bolak a ma to shodilo dole. Hm, dobré. Já jsem zatím ještě furt tady. Zase jsem sem rezalagovaný, lebo tu je 600 hráčů. Hodně, že ten server je na 900. Nechcel vědět, kdyby tu bylo full. Ty, já jsem taky satěl. Taková blbá díra. No tak, kde jsi? Já jsem furt ještě ve hře. Ale když jsi spadl, no tak... Ještě jsem právě nespadnul. Mhm. Já jsem prostě hodil... A bojou ve středu. Jsem hodil Ender Pearl, jsem dopadl na ten nástroj v středě, jsem si chtěl zabrat věci a má to shodilo. Jo, Makaru asi taky ne. Tak. Já nevím, tak... Kde jsi? No přitom, tu jsem dole. Jo, tu jsi. Můžem? Teď jsem zase, teď jsem na mushroom. No jo. Takže jsme tam přijetěli, že jsme vedle seba. A jo? Ježíš, už se nepripojil, těž nás to mohl pustit. No prostě, aha, zase se takto připojí, ještě jsou divina. My to prostě ani nebudeme hrát. To furt takto připojí. No, konečně. Kde jsou tady česty? Tam dole. Dole, dole. Jo, tu je dole. Co tady mám zrovna bublí světlo, to ne. Ty vodu tady mám, oheň tady mám, pistní tady mám. Takže já se nasadím brnění, to se určitě bude hodit. Tohle tu je, co to ještě? To je dřevěný krumpáč, taky něm hodá nějaký jiný. Jídlo si vezmu určitě. Já se nevím, že musím nakopat šuter. Já už jdem do středu. Jo. Třeba už si dělat tohleto, tohleto. Už jsi tam? Jo, už jsi tam, ještě vidím. Jak se tam kopeš. No, kde tu je cesta? Tu. Co tam je? Dobré věci. Tak řekni něco. Nemůžu, musím rychlo. No a už ma někdo tu ubije. No ti bože. Už se zabili? No. Tak já jim dáme něco jiného zase. Já tam mám tolko věcí a... Nevím, co budeš taky hrať.
to ještě O, nic. hezké, jsem jednu schodil. Holka se tady ke mně dobejvala, já jsem ji schodil prutem. Hustě. Tak to bylo hodně pěkný, co potom mrkní schválně na video. Zase je lagnutý server. Zas? Ježíš. Třebu krafťák, kde tady je krafťák? Zatím ten server jde jako v pohodě. Tak, mám meč. Kolik nás tady ještě? Už jsme tady jenom 2, 4, 5 lidí tady už jenom je. A já nevidím aktuálně nikoho. Jo, tam je někdo. Pedro 834. Co jsem ještě chtěl? Já nevím, tak mám zase, když tak skočit dolů. Já hraj, já jsem těž v dalších už. A jo. A kde seš teďka? Jaká to je mapa? Taká zimná. Je. Třeba se najít, tam jsou pěkný diamanty. Já k ním asi půjdu, já to vysknu. Jo, tady mám taky diamanty. Ale nevím, jestli to skočím. Ty vole, to si robíš srandu. Co se stalo? To se nedá na tom serveri hrať. Ja proste idem, lagne sa to a... Potrebujú 3 železa, potrebujú 1 tyčku, takže... Ty vole... Si dáme tyčky, ale už si pro diamanty. Hop hop, železný krumpáč. Tak a už si pro ne, už si pro vás chlapci. O, zrovna pod ním jako hladí, si děláte prdel. Mám se sletěl. Kolik vás tam ještě zbývá na té tvojí mapě? Já jsem zase za mnou, oba se to laguje prostě ten server. Já tam za mnou, potom zomřelo další 4 asi. Jo. To bylo lagnuté. Tak asi. Já budu mít diameč. Už si ho vyrobit, už si udělat diameč. Povedlo se ti někdy, že jsi měl diamantový meč? Tak mám diameč. Čekám na vás. Tam je někdo? Enter Grill, tu jsem zabil, ne? Vlastně tu jsem, ne, to je jediná. Ty byly taky slabé věci v tom středě boji. Mám dia sekeru. Takže tu mám čestku, která je prázdná. Asi už tam někdo byl. No, na mojom ostrově. Aha. Jako úplně prázdná. Oh. Jo. Počkej. Mám ho? Já nevím, spadnu. Já říkajte, že mi ten diamant spadnu až dolů. Ne, kurňa. Co tady měla? Oh, to měla celkem dobrý věci. Já mám také blbosti. Nič dobré nemám. Aha, on stredí až toto. On stredí až toto. To ještě je tiež. Dobok, co se tam děje? Nič. Já už jsem tady na jednom ostrově. Aha, tak to má full dia. Dobré, dobrý cheater. Asi ťažko tu by bolo full dia. No, to jo teda. Koľko tady môže byť tak diamantu? 6, 7? On proste išiel do stredu a tam nemôže byť full dia. A ešte má aj stred. Tady je ďalší ostrov. O, tady sú hnedka diamanty na začiatku. Tak to si vezmu. Výborne. To je také trajúci. Už mám 3. No ja idem zomrieť, skočil som dole. Proč? Tak prečo by som mal hrať s cheaterom?
To je třeba mohl mít šanci ho schodit, když byl na mostě. To se mi třeba teďka to povedlo. zakrpený. 4, to mě ještě na stačí na nic. Vát, je to on dve druhy, v kterých nič nie je. Dve druhy na mém ostrově, v kterých nič nie je. Těž dobré. Třeba lak jenom. Nepojedal by som. Proč myslíš? Ty už jsme tady jenom tři, sakryš, no tak můžu být aspoň třetí. A další dia, výborně. O, tady jich je, tady jsou dvě dokonce vedle sebe. 7, to mě ještě na to nestačí, co? Já mám prostě dvě truhy tu a jak mám prázdné. Každý má věci, iba já nic nemám. Dobré, těž. Když mě zase skočit dolů. Však už jdem. Ještě se tady zaseknem o nič, dobré. Těžko. Jeden diamant mě chybí, aby se měl diamantovou čestu. No to snad ne. Tak. Jeden ještě potřebuju najít. Proč tam ten musel spadnout dolů, jsem to mohl mít. Tak tady asi nebudou. Ne. Já už ma to pustilo a ještě se další musí připojit prostě. To je jedno, akorát si ničím kumpáč. Šutru. Vát, mě tak to trafil. Haha, jasné. Máš někoho? No, dobré. Dobrý cheater těž. Na začátku každý má jeden šip a on má tři. Těž dobré. Ty už jsme tady poslední dva tady na té mapě, to ne. Ty bože, tolko cheater tu hraje. Taky na to koukám. Veď prostě v druhé máme. Ono. Luk z power 1 a jeden šip. Každý. A on má tři šipy. Dobré. To je dobré. Kde to nabral? Já se teďka bojím, já tady úplně balancuju, teďka úplně na hraně. What? Dobré, já jsem začal hrát, jsem vybral věci z trhu a hned jsem zomrel. Nebo tak to má firehack a prvotil ku mně na ostrov a zabil. Oh. Dobré, já jsem ho viděl jako otěl ještě. Jo? To měl natočit a poslat. Ani já zapnu ty fraps, ani bych se to nestihl. Ne, měl jsem natáčet celou dobu. Hezky mám diamantovou chestplateu, konečně. Ještě kalhoty mít. A mám celý armor hotový. Teďka jenom ještě najít toho jednoho, aby jsem se... On mě bude ve středu, si myslím. Já to zatím přepálím. O, tady jsou takový pěkný diamantíky. Je tady buknutá česta, že zůstala otevřená. Šest, na to potřebuji kolik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ironu, ještě jeden a budu mít kompletní armor. Co děje? Nic, nebudem komentovat. Jsi nějaký cheater? Chápem, jako se může tak rychle dostat do středu a mať full iron. Dobre, nechám tak. Nevím, kde to beru. Heky to víš. Ty, jak je to dobrý, jak mám diakrumpáč, diameč, diamantovou čestu. Já si stiahnem hozuny, alebo ako sa to volá, a potom budu sa ti čumeť. Za kýr je zlej? No. Nie, ja, ostatný. Nie, musí sa takto pripojiť, už sme mohli 4 razy hrať. A fur sa takto pripojí. Ja, rage. Enrage.
To co mám zatěl, to bych nechtěl. Mám šanci vyhrát. Ne, nebo aspoň jsem minimálně druhej. Mám 5 chipy, ale... O, konečně železo, potřebuji jednu železo, prosím. Ne, a on zrovna zůstane. Jo, dobrý, mám ho. Tak, tohle to si vezmu, počkám se na to jedno želízko, budu mít kompletní armor hotovej a zkusím najít toho jednoho. Tak, 7 železa. Tak, takže mám na sobě tu chain helmu, diamantovou chestplateu, železní kalhoty, chain boty, diamantový meč v ruce, spolu s diamantovým krumpáčem, tak kde seš, kámo? To myslíš, že kdy mám šanci vyhrát? Myslím, že hej. Jsme tady poslední dva, tak to snad musím dát. Zkusím doběhnout do prostředka, za ten tady nesejme. Jsem uprostřed, jsem na prostředním ostrově. Kde seš? Tady už to je vybrakovaný, pochopitelně. Já tady jsem teďka u toho tvého ostrova, ze kterého se sem dostává ty, tady teďka vidím ten tvůj most. Kde seš, kámo? Ty jsi tady někde zakempený, je mi to úplně jasný. Goro čeká. Vica, nějaký vica tady, ty. K poďku nějakámo, zničím tě. Teda pokud nemáš diamantový armor a oenchantovaný meč. To bych asi nevyhrál. No, nebo bych druhý, to mě stačí. No, enchantované to mať nemůže. No. Já si myslím, že už po dnešku, co si zažil, tak tohle nemůžeš říct. No, teda jsem jedného schodil. Schodil jsi? Mhm. O, co to tu je, to taková úplně díra dolů. Škoda, že netáčíš, že jsem si docela napadl na ten tvůj záznam. Ty tak kámo, kde seš? O, tady to hoří. Tady hoří stromy. A nerozšiřuje se ten požár. Já to uhasím, aby mě to nezničilo, ten oheň. Je to se mi může stát osudným, ten oheň tady. Jo, tady to hoří. To snad ne, proč toho tady tolik hoří? Aby to bylo líp vidět, nebo já nevím. Ha, vyhrál jsem. Dobře ty. Kolik vás tam bylo? Iba dva je už. Jsem tam na jednoho střílel furt. Aha, to hodí takhle. Aha, to je tak. Tak, všechny ohně uhašený, kámo, kde seš, kurde? Aha, on má kit. Tak kolik tam on ohně furt zabije? Jo. Hej, já ho vůbec nevidím, já jsem teďka tady uprostřed. Běhám tady a já ho prostě nevidím. Já nevím. Ha, zabil jsem ho. Tady schovaná čestá, nic, ní není, klasicky. Tady je enchanting. Ha, to jsou věci. Ale zase blbosti, aj tu je. Já se hodím 5. level. Unbreaking je, naděláte si prdel. Na meč, no to snad ne, 5 levelů. Kurňa fix, tak to teda stálo za to. Proč já mám vždycky na enchanty takovou smůlu? Tu, tak kde je? Hej, já ho vůbec nevidím. Já mu se něco napíšu. Schválně si to vidíš v tom chatu, jo? Já ne. Jsem mu napsal, ať vyleze jako. What? Dobre. Co pak? Spadnul? Ale to dobře seklo. Co se stalo, Zekiro? Já to... Tak já nevím, tak asi... Já nevím, tyjo, co mám dělat, já nechci skočit dolů, tyjo, teďka když mám takovou pěknou šanci vyhrát, já bych ho rád našel, kde? Já nevím vůbec, kde je. Ten je určitě někde dole zakempený, někde v zemi a já ho vůbec nevím. Proč je tak blbo robené, prostě už to zacínka, že to má pustit všetkých a prostě se musí to takto připojit. Nevím. Já jsem to nevytvářel. Co, tak kde?
Kurde, nedělejte si ze mě srandu. Hej, kde to je teda? Ty vole, tak vyskoč, ty vole, moje postavička ani skákat nevě už. No tady, jak jsem se já snažil dostat. Kolikrát. Jsem byl tam na tom ostrůvku, tady byl Ziky, já jsem šel tam, tady jsem jí schodil, pak jsem šel tam, pak jsem šel tam a pak jsem. Dobrý jo, pěkný mosty. Hej, tak kde je? Mě to tady nebaví na něj čekat, já tady chodím do kolečka po tom ostrově a už je to nebaví. Ale nechce se mi skákat zase dolů, to jako ne? To by pro něj bylo moc snadný vítězství. Co myslíš taky, že mám udělat? Nevím. Lopta urobila. Tak to zabije. No prostě ne, to se nedá hrať. Dvaja tu prostě ujetali. Dobre, já, ne. Omenu, hub. Já se chcem odpojiť. To se nedá hrať. Že počkej, já si těž prostě hujem cheaty. To se musí. No prostě dvaja letě na střední ostrov, prostě já se tam dostanem a oni to prostě vidí, no tak si tam přiletím a zabiju. Tady někdo je schovaný, to je úplně jasný. Já zkusím takhle proskočit dolů v rychlosti, do jízdce. Si zapneme Bedwars, tam aspoň cheaty nesu. Jdeš na Bedwars? Tu už tak komentuj, jak ti to dá. Jo, tamhle je, už tě vidím. Už vidím Nick. Kámo, počkej, končíš. Já teďka se k tobě ještě moc nějak dostat. Tamhle by jsem přešel. Tak jo, už tě vidím, už vím, kde seš. Jsem mu zase ztratil, ne? Jo, tamhle je. Byl si tam staví opevnění. Jakmile začnu dělat most, tak po mně začne střílet. Shift ti nepomůže, vidím tě. Tamhle seš, já tě vidím. Shift ti nepomůže, já tě vidím. No a ne snad, tak on se tam postaví opevnění, vidím Nick, prostě co tam dělá. Tamhle seš. No počkej. Já jsem sám. To se mi páčí. Takhle půjdu sem, sem, sem. Sem, sem. Teď jsme na ostrovech vedle sebe. A ty jsi tam, no. Mám prut? Mám prut. Tak, teď si zkus začít stavět most. Ty vole, to je dokonce holka, tak to je dobrý. Víc, a to mě fakt nenapadlo po Nedniku. Co tam zkoušíš, já se radši schovám, kdyby měla luk. Co pak tam děláš? Ona má taky prut. Jí, no to... vedle. Tak to by bylo ještě hodně hustý, zeky, to ti říkám rovnou. A už staví most. Že by se mi schodil jako tamtu? Tady prostě vyházíme prutem a to je dobrý. To je fakt výborný. Výborný houba. No a už si staví opevnění. Já jestli k ní začnu stavět most, tak mě se střelí, to nechci. No, poles. No, tak mě netrefíš, neboj. To mám pojištěný. Tak nás tady tábor 2, 4, 6, 8, 10, 12, z toho já jsem zabil jednoho. 12 nás tady bylo, no hustý. Poles, ty ona ví to samý co já, že prostě. Že prostě to nepůjde takhle.
Postav si tam opevnění, jasně. To zastavíš na nějakou věž, nebo co? No ale já fakt. Postavit 4 bloky do vejšky. Každá red stavějí most. Už ano. Už by se mal jít naspäť. On byl taká goldou. Nic. Zase nic, zkus to znovu. Ha, ne? Kámo, já jsem toto tu vyhrál, asi mám postaka goldou. Jo. Ty. Dobře, ty. Jsem sám v týme, takže. Tady se nemusíš s nikým dělat. No. Potřebuji malé jedu, alebo ani běhat nemůžem. Můžeš stavět most, kámo, umřeš, to ti zaručuju, že jakmile začneš stavět most, tak umřeš. A když ne, mám meč, který má 7 attack damage. No nejde to, už jsem to zkoušel s tím prutem. Co je škola, že nejde? No. Jako je v jedný minihře, že prostě hodíš prut a přitáhneš se. Na to místo, kam dopadne. Annihilation. No. Ale to už asi dneska nedáme, máme nahráno 28 minut. Je to teraz ale hrajem a to je na hodinu to Bedwars, ale nie vždy, jako já si ich prostě dám. Já mám luk, takže jsou ryti. Když mám luk, tak si pískám. Oj, kasko čáru mám spadla. Škoda, ty vodil nebej toho bloku, jak je dole, já mohl jsem to vyhrát. A máš lepší věci jako ono, nebo co má za věci? Co má vlastně? Má akorát chain helmu. Ale nevím, jestli má něco diamantového. Jo, chain boty má. Tak by si mohl vyhrat. No, no, že ona tady hází prutem, čili jakmile já začnu stavit most, tak máme si toho mostu schodí. To vás nechci. Tak, ha, a bude. Teraz jsou kamo v ríti, ale strašně. Já mám luk, takže... To je dobré znamení pro nich. Jasně. Ďalšie goldy budem mať. Aha. Tak, shodil som ho. Tam je ďalší. Dobře, ty. Ten tiež pojde dole. Easy. Ty mi štěrk, tak si udělám šípy. Jenom mít štěrk prostě. Peří už mám, tyčky mám. Jenom prostě mít to štěrk, tak jsem taky udělám šípy a nesem odstřelovat sniperským. Tak začni už kurňa stavit ten most. Tak mám 17 goldů dalších, které si tu vyndím a budem jich bolet střídovat všichni. Pojď most. Vlastně oni už jsou iba green a green je... Počkej, red a green, aha. Takže já můžem jich znát, jich mám strange. Já jich do středu nepustím, takže mám luk, takže jsou ryti. Oh, staví most? Nebo co tam dělá? Vypadá to, že začíná stavět most. O, aj tam ten má luk, pekne. Ale na mě nemá. Já jsem s lukom prostě nejlepší. Já je to tak jistě nesnáším tu houbu. Já jsem ho shodil? Houba. Neshodil. Jichichi, vedle. Já nevím, proč to furt zkoušíš, vidíš, že to mám prostě poprý, nedopadne na mě, tak nevím, proč to zkouší ještě 4x. To bylo dobrý, kdy tady na té mapě byly dva neky skoro podobný. Ender Grill. Jo, já jsem zomrel, to je jaký cheater. Dobré on, dobré. Dobré, cez boky vě trafať, dobré. Takže vieš cez boky trafiať. Čím tě trefil šípem? Kámo. No. Já to serem. Teď si stavět už kurá ten most. Já se odpájam. Dobre, končíme video, lebo to se nedá. Počkej, já to chci, aj to mít ještě natočený.
Já jsem se už odpojil, to se nedá s takým cheaterom hrať. Jo. Ty vole, ma cez bloky trafil. A jsem mal 4 to vysoké, takže nie šance. Škoda, že jsem se mal v nenatáčel. pohodě. V Škoda, že pohodě jenom jsem to mohl vybrat. Škoda, že jenom nenatáčíš, ty jomu. Mohli jsme to potom poslat adminům tohohle serveru. Byl by tam nick zaznamenaný? Kurňa, Tam kam se zalezl odpojil, teďka? lebo to taký cheater prostě, to se nedá. Počkej, já si raz stáhnem cheaty. A já dostanem ban, lebo já jsem taký šťastkár. What the fuck? Čo? Počkej. Ona se odpojila ze hry, takže jsem to vyhrál hezky, tak jir. Tak teď to můžeme v klidu ukončit. Jak se vrací na lobičko? To by tě malo samou, keď jsi vyhrál. Jo, ale já myslím úplně na to lobby. Jako úplně na server, když se připojíš. Lomeno hub. Albo spawn, nevím. Hup. Napsal jsem to, jestli se nic neděje. Tak dej spawn. OK. Neznámý příkaz. Není to někde napsaný? Nebo to tady je teleporter kam? Lobby tady. Na kterým se teďka lobby? Tu jsem. Já tu si. Tu lobby nesu. A tam byla ještě dvojka. Tak nevím. Tak musím na knihu, tak jo. Klidně mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Taky vyhrál jsi dneska něco, vyhrál jsi to jednou? Jedno Skywars jsem vyhrál, mohl jsem vyhrát jedné Bed Wars, kdyby cheatera. Jo, já jsem teďka taky aktuálně vyhrál. Sice kontumačně, ale jednoho člověka jsem tam zabil na tom Skywars, takže jsem spokojený. Pak se schválně mrkni na, pak se schválně mrkni na video, jak to vypadalo. Tak to tu má Mentos skin. Jo. Tak jo, a my se s vámi pro dnešek loučíme, děkuji vám ještě jednou za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.